Ahoj, minule jsme si udělali provizorní nahrávku a dneska si ukážeme, co s tím. Nastavíme si základní efekty. Takže první efekt, který si představíme, je chorus. Dáme si ho na rytmickou kytaru. Vytvoříme efektovou stopu, která se automaticky přiřadí do sendu na stopu rytmiky. Tady si vybereme chorus, stereo a je tam. Je tam nějaký základní primární nastavení, to si můžeme pustit. Taky si můžeme vybrat z přednastavených efektů. Viděli jsme, že chorus příjemně dobarví akustickou kytaru v rytmice a na solovou kytaru si přidáme reverb a delay. Teď si vysoluju solo. Tak, zavřu si ten chorus. Označím si tu stopu sola. Vytvořím další efektovou stopu a tam si dáme ten reverb, Roomworks. Je to stereo, edit track a uslyšíme, co to udělá. Takže pouštím jenom solo, solo. Poměr si můžeme měnit i v sendu. Uvidíme zde zase nějaký přednastavený prezety, třeba katedrála. My si můžeme k tomu reverbu přiřadit ještě delay, takže teď si otevřu tu efektovou stopu, kde je ten reverb a my si tam dáme ještě mono delay. Slyšíme, že ten delay je hodně dlouhý a s velkým zpožděním. Momentálně ten delay je synchronní s metronomem 150 BPM. Ale jsme 16-kový opakování. Zkusíme 8-kový. Zase jsou tady určitý prezety, které si můžete vybrat, nebo si to individuálně nastavíte. A teď si to pustíme s tou rytmickou kytarou společně. Samozřejmě stopy si můžeme přepsat. Tady se nám automaticky vytvořily nějaký názvy podle efektů, ale třeba zde jsem v Roomworks použil i delay, tak můžeme tohleto přepsat na třeba solo kytara. Solo kytara. A vlastně kompletní send ze solo kytary se nám tady bude takhle propisovat jako solo kytara. To samé u toho chorus můžeme použít rytmika a víme, který efekt k čemu patří. Určitě vám doporučuji s efekty experimentovat, ale nepřežijte to. V příštím díle si ukážeme virtuální nástroje.